dalšího výkladu, milí levy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Už se nechcete nechávat svazovat od lidí, nebo od člověka, každý to můžete mít jinak. Nechcete se nechávat svazovat lidmi, kteří vlastně jakoby ve své podstatě, ve svém životě nemají vůbec jasno. Kteří řeknou něco jiného, udělají úplně něco jiného. A protože vy vy už jste do toho jakoby trošku jakoby pionikli, co je k tomu nějakým způsobem vede. Ale tím, že to s vámi jakoby nerezonuje, protože vy jste úplně jinak nastavený a potřebujete úplně něco jiného ve svém životě, tak to jakoby si uvědomujete, jak strašný, jak to na vás jakoby doléhá. Že vám v této energii s těma pro vás zvláštními lidmi už není dobře. Je to o tom, že byste je přestali mít rádi, ale uvědomujete si, že tam nic, jakoby, žádná zpětná jakoby, vazba jakoby nefunguje. Že vás ty lidi jakoby chtějí svazovat jenom pro něco, co oni potřebují. I tohle už máte na vědomí úrovni. Nejste zase tak hloupí, jak si ty lidi myslí, nebo ten člověk. Vy jdete svojí cestou dál. Budete se více snažit dělat věci pro sebe, tak aby vám bylo dobře. Někdo to bude i tak jeden z vás, že strašně dlouho tam ztrácel teď na jednu změny úhel pohledu a že tam nesmyslně ztrácel čas. No, dobře. Ale stejně jste se od toho člověka ještě neodpoutali. Takže to, že teď máte pocit, že tam ztrácíte čas, máte ještě poněkud trošku zkreslené, jenom informace pro jednoho z vás. Předávám dál. Na emocionálních a vědomých úrovních máte pocit takový deziluze, takový roztříštěnosti sami v sobě. A vy víte, že už je čas si dát zase sami v sobě, pro sebe dohromady. Tohle to neuděláte, nebudete to dělat pro nikoho jiného než pro sebe. Ale aby to bylo tak, jak vy si přejete, a potřebujete opravdu, tak před pravdou neutíkejte. Pokud na tu pravdu z této strany nejste připravený, tak na to nespěchejte, ale neutíkejte. Protože když budete utíkat, tak stejně nějaký ty věci si ponesete, bohužel, a to máte na té nevědomé úrovni teď momentálně, pořád sami v sobě.
Ona přijde ta myšlenka, která vás zase vrátí zpátky v čase. No přijde zase ta emoce. Dejte si teď si na tohleto, dejte čas. Protože i jeden z vás tam jeden má takovou tu tendenci všechno to rychle uzavřít, všechno to udělat jenom na té vědomé úrovni a konec zahodit klíč. Nejrychlejší a nejsnadnější cesta, která se pro vás teď jeví, je jen bohužel vaší iluzí a je to další informace pro jednoho z vás. Síly a odhodlání a energie máte na to dost. Jdete správnou cestou, budete dělat věci, abyste tu rovnováhu, která vám teď vnitřně chybí, udělali pro to úplně všechno. Proto už nebudete poslouchat a nechat se svazovat, protože to je už něco, co vy už nechcete, něco, co už nedovolíte. Ale ani svý vnitřní podstatě. A tady jde hodně, ten příští týden hodně půjde o vaši vnitřní podstatu. Protože ta se odráží ještě do různých aspektů vašeho života. Není to jenom, jenom o tomhle. Je to o celku vašeho života s kýmkoliv. V rodině, v práci. Protože i tam si to sebou nesete a pořád to máte na té nevědomé úrovni. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.